Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa, které bude opravdu rychle. Jde pouze o pozvánkové video na můj dnešní stream, protože dneska je čtvrtek, to znamená další pravidelný čtvrteční stream o 19 hodin na mém Twitch kanálu, který najdete i v popisku tohoto videa. A protože vím, že jsem byl teďka poslední dobu docela dost neaktivní, tak bych vám tady tyhle dvě hodiny tady tohoto streamu chtěl opravdu věnovat. To znamená, že si společně zahrajeme, doufám, za celé ty dvě hodiny spousta her. Budeme určitě začínat Kurvívrem, potom bychom si společně mohli dát LOLko, potom si dáme možná společně i CSko, protože jak už víte, tak mám Smurf účet, to znamená, že tam si vás všechny můžu přidávat a hrát s vámi. No a potom si společně zahrajeme určitě ještě něco málo dalšího. Možná se potom zase vrátíme k Kurvívr, možná bude poporučovat LOLku. No prostě společně si ty dvě hodiny tak nějak doufám úplně užijeme. A pokud by vás ani jedna z těchto her nebavila, tak rozhodně můžete do popisku tohoto videa nebo spíše do komentářů pod tímhle videem napsat, co by vás bavilo a případně se určitě stavte, protože krom her si budeme hlavně povídat. A poprvé se nám také rozjede bod, to znamená poprvé už budete tak nějak moc sbírat body do tabulky, abyste později tyto body mohli proměnit na tikety a vyhráli v nějaké té soutěži, které potom na streamu samozřejmě budou. Takže se mějte krásně a dnes večer se tedy na vás budu těšit na mém streamu. Mějte se, čau!